Dobrý den. Pro dnešní videoflash jsme zvolili společnost Nike s tickerem NKE. Tato společnost byla založena v roce 1964 v Oregonu a pravděpodobně ji není třeba příliš široce představovat. Je známým výrobcem sportovního zboží a sportovních potřeb pro téměř všechny druhy sportů. Své zboží firma prodává prostřednictvím jak maloobchodních prodejců, tak přes nezávislé distributory, obchodní zástupce a samozřejmě také přes internet. Z ekonomického pohledu jde o společnost zdravou, tržby v posledních letech zvolna rostou, stejně tak i její EBITDA. Zadlužení společnosti je téměř nulové, ukazatele rentability se pohybují v obvyklých mezích a společnost vyplácí také dividendu ve výši přibližně 1,5% ročně. Při pohledu na graf vývoje ceny akcí této společnosti vidíme, že se jedná o víceméně silný trendový růst za poslední přibližně 4 roky, který je přerušován občasnými gapy, které jsou většinou způsobovány výsledky, zveřejněnými výsledky. Podobně tak tomu bylo i v tomto místě, kde došlo k gapovému poklesu. Následně tento gap byl vyplněn, aktuálně dochází k určité korekci a pravděpodobnému zastavení v tomto místě. Vzhledem ke kvalitě společnosti i technickým podmínkám, které aktuálně se vyskytují, jak již bylo řečeno, zmíněný vykrytý gap, aktuální korekce a možný odraz od hladin kolem 94 dolarů a návratu do velkého růstového trendu, by bylo možné tuto společnost nyní zobchodovat na stranu long s cílovými cenami kolem 100 dolarů, případně potom může tato společnost nebo respektive akcie této společnosti testovat tuto mez a pokračovat dále v růstovém trendu k vyšším cenám. V opačném případě, pokud by došlo k poklesu ceny a protržení minim dosažených právě v tomto místě, bylo by vhodné nastavovat pod těmito cenami určitý stop loss.